vesnice, takže já si myslím, že mohla být celkem spokojenost. Tak určitě spokojenost byla, ale to už je všechno za náma. Nicméně, když si se tomu můžu vrátit, tak je to velice příjemná vzpomínka pro nás, protože já jsem skončil na 17. místě, Artur na 14. Artur přes velké technické problémy, které měl nehodu, kdy auto převrátil na bok a hrozilo reálně to, že závod nedokončí, nicméně mísil hodně poškozeným autem, postupoval pořádně vpřed a jednu etapu tam měl na 4. místě s tím poškozeným autem, což je pro nás velký příslib a to umístění 14. místo není vůbec špatné, je spoustu dakaristů, kteří by za to dali cokoliv, aby dojeli na takhle pěkné místě. No a já 17. se starším typem auta, Tatra 815, což asi nemyslím, že byl úplně špatný výsledek, měl jsem taky, trochu jsem s tím praštil, jak se lidově říká, odešel mi podvozek, odešlo mi tlumení na autě, pak už jsme začali ztrácet, nicméně jsme to 17. místo uhájili, taky pěkné. No ale to si myslím, že by to mohlo být lepší, oba dva máme novou evoluci auta, Tatra Yamal, tak už se moc na to těšíme. Vlastně tým má dokonce 3 Yamaly a v podstatě mezinárodní posádky, takže jeden z největších českých týmů. No, nevím, jestli jeden z největších, troufám si říct, že největší a nicméně je to mezinárodní projekt, protože Dakar je globální značka, my k ní tak přistupujeme, máme partnery ze zahraničí, máme sponzory ze zahraničí a máme i zahraniční jezdce, takže dneska už je to skutečně mezinárodní projekt mezinárodních rozměrů. Ještě jsme to umocnili tím, že jsme se spojili s holandským týmem Mamut, takže dneska s technickou a s technologickou podporou MKR, Mario Kress Racing, jsme vytvořili tým, který má dneska 5 kamionů na Dakaru a začínáme čiřit vodu a potřebujeme ještě nějakou chvíli, protože my jsme říkali, že potřebujeme skutečně 3 roky na to, abychom byli schopni dosáhnout těch špičkových výsledků, protože vývoj těch aut a vůbec vývoj toho týmu a učení se to dakarské závodění, to prostě trvá, to neuděláte ze dne na den a my jsme si dali předsevzetí, že do 3 let budeme jedním nejšpičkovějších týmů na Dakaru a já si myslím, že ta cesta, kterou dneska jdeme, ty výsledky, s kterýma to ukazujeme, nám říkají, že ta cesta je správná a už se těším na to, že budeme v té špici prohánět. No, díky spojení s MKR vlastně má všech těch 5 kamionů motory právě od tohoto týmu známého vlastně hlavně z okruhových závodů traků. Je to pravda, my neustále hledáme, jak vylepšovat naše auta, vylepšovat naši techniku a jedním z těch kroků je to, že jsme přistoupili k tomu, že využijeme motory od společnosti MKR. Mají velké zkušenosti z okruhových závodů, mají nečetně úspěchu z okruhových závodů a my je budeme letos na Dakaru vlastně zkoušet poprvé, protože minulý rok s tím motorem jel Aleš Reprise. My jsme de facto riskli si to, že všechno jsme dali tyhle motory, ale věřím, že to je dobrý krok, protože čím víc dát budeme mít z letošního Dakaru, to úspěšnější kroky následující, takže jdeme cestou MKR. No vy hlavně jste měli také nějaké samozřejmě spousty testování, několik testovacích startů, nějakých menších rally a máte tam 3 zlaté, každá posádka. No tak je to skutečně výjimečný úspěch, nicméně to jsou soutěže, které nejsou srovnatelné s Dakarem a s tou obtížností. Nicméně si toho vážíme, protože kdekoliv jsme byli, na kterékoliv rally jsme byli, tak jsme ji vyhráli. A ještě jsme si to tak krásně rozložili, že jednou vyhrál Artur Ardavičus, jednou jsem vyhrál já, jednou vyhrál Robert Čuskovský, což je náš polský jezdec. Takže velice spravedlivě rozloženo. To svědčí o tom, že máme týmovou pohodu a skvělou týmovou taktiku a ty úspěchy jsou skutečně fajn a pozbuzují nás v další práci. Nicméně Dakar je jenom jeden a na Dakaru se ukáže. Ono na druhou stranu v těchto soutěžích není na startu 20-30 kamionů, ale víceméně několik. No ale dojet tam první je vždycky cenné. Je to tak, my ty soutěže bereme hlavně z toho, že si můžeme otestovat techniku, kterou máme postavenou, můžeme si otestovat sebe, jak jsme připraveni, nadýcháme trochu té závodnické atmosféry, ale přesně tak, jak říkáte, ta konkurence je nesrovnatelná proti Dakaru, kde na Dakaru jede 80 těch kamionů a v těch soutěžích, o kterých se bavíme, tak to obsazení není tak velké. Nicméně pro ten technologický a technický užitek ty soutěže nejsou špatné a bereme to jako zkušenost.
No, je to určitě škoda, že kamionů tam nejezdí víc, protože pro diváky v Evropě je to velmi atraktivní, vždycky ty kamiony, když se přiřítí, tak to je prostě bomba. Je to tak, my si to taky užíváme, protože jsme takovou královskou jako kdyby disciplínou na těch soutěžích a ti diváci nám to potvrzují, že když se řídí těch 10 tun tím lesem, a, tak je to jiný věm, než když tam jede osobní auto nebo motorka. Ale nicméně ta účast prostě není tak silná, jako je v autech. Nicméně s tím, jak roste náš tým, tak bude růst účast i na těchto soutěžích, takže možná se dočkáme toho, že i na těch menších soutěžích ta konkurence bude daleko větší. Já bych se vrátil ještě k Arturovi. Já si myslím, že je to velmi dobrý kousek, co se nám povedlo přetáhnout vlastně takovéhleho jezdce od Kamazu k Tatře. Je to tak. Jsou to věci, prostě, kterýma na sebe minimálně upozorníte, že od nejlepšího vlastně světového týmu, který v tom našem závodění je, to znamená od Kamazu, přejde jezdec k nám, k Tatře. Logicky se nad tím každý zamyslí, proč to udělal. Myslím si, že Artur je dost inteligentní na to, aby věděl, proč to udělal, že jenom tak svébytně by to neudělal. Já jsem mu nastínil plán, který máme dlouhodobý, on mu uvěřil, je ochotný hlavně tomu plánu pomoct, je nezbytnou součástí týmu, protože u nás není jenom jezdcem, ale je i vývojovým pracovníkem, je i trenérem, je i poradcem. Jeho role je zásadní v tom týmu, hodně přispívá vlastně k vývoji těch aut. Takže do budoucna věřím tomu, že když se nám podaří postavit auto, které bude konkurenčně schopné Kamazům, že i on jezdecky bude konkurenčně schopný těm jezdcům kamazským vlastně s nima závodit a být vpředu. Takže ten příslib je hodně velký pro ten tým. V loni byl Bonver tým velká bílá flotila. Letos jste odhalili před pár dny vlastně zcela nový design. Je to tak, tak život je změna, inovujeme, chceme překvapovat, jak jsme říkali, a tak jsme přišli s novým designem. Myslím si, že je povedený, a zatím ty ohlasy, které máme a ty zpětné vazby, tak tvrdí, že jsou to moc krásné auta, já jsem o tom přesvědčený taky. A můžeme v tom pokračovat, pokud budete mít nějaký dobrý nápad pro design na příští rok, tak pojďme s ním a pojďme to řešit. Tam je důležitý design, ale taky, co je uvnitř. Všechny ty tři auta jsou v zásadě identické a téměř stejné, nebo přece jenom je Arturovo nadupanější? To auto je každé jiné. Ono jenom vlastně zvenku na první pohled vypadají, že jsou to stejná auta, i když jsou barevně odlišená podle, řekněme, podle barvy, kterou preferují ty jednotlivé týmy. Ale každé auto má de facto trošku jinak nastavený motor, každé auto má trošičku jinou převodovku, každé auto má trošku jiné tlumení a mělo by více to auto kopírovat charakter toho jezdce, a proto je to, ty auta jsou individuálně nastavené. Každý z nás má, řekněme, jiný cíl v té soutěži. Pro polského závodníka, pro mladého polského závodníka jsou to sbírat zkušenosti, to znamená dojet do cíle, a tomu jsme přizpůsobili auto. Já bych měl být někde kolem té top desítky, tak jak jsme si to, řekněme, nějak naformátovali. No a Artur by měl být ještě přede mnou, takže každý má to auto, máme trošičku jiné s tím, jak směrujeme na to umístění, které bychom chtěli v cíli. Nyní vlastně už je připraven odjezd techniky z republiky do přístavu, takže vlastně čeká pár týdnů do startu Dakaru, a tím, že technika už bude na cestě, už nebude doma co připravovat, takže to bude takový míň klidný období, nebo bude klidnější toto období? No, tak určitě nebude klidnější to období, protože já si to říkám každý rok, už ať odjedou auta, a že bude klid, a nikdy ten klid nebyl. Takže určitě ne, minimálně z toho pohledu jako manažerského se trošičku uleví, protože skutečně technika, když odjede, tak zůstanou většinou ty administrativní úkony, které jsou ještě nutné a mají spojitost s Dakarem. No nicméně z toho jezdeckého pohledu je to právě to nejintenzivnější období příprav v rámci fyzické přípravy, a já ještě navíc mám týden v Dubaji tréninku na písku, takže úplně jako ulívat se nebudeme. Ten odpočinek přijde až kolem vánočních svátků a pak už skutečně hned těsně po novém roce já odletám na Dakar. Zmínil jsi tu Dubaj, s čím budeš jezdit? Bude to osobní auto,
Domluvili jsme se s Arturem osobní auto, nicméně máme v Dubaji základnu i pro nákladní automobily, což je výhoda, kterou chceme hodně využívat teda příští rok, ale problém byl v tom, že letos jsme postavili vlastně 3 nové Yamaly, 3 nové speciály a právě to zázemí, které jsme tam připravovali, tak jsme připravovali pro ty starší speciály těch aut, které Tatra 815, které můžeme teďka přesunout do našeho tréninkového střediska v Dubaji, což nám umožní vlastně celoroční přípravu, což je, si myslím, že výjimečná věc a je to hodně velký příslib do budoucna, protože tak, jak jsem to vnímal já, tak ten naším největším handicapem byl právě trénink v těch pouštních podmínkách, který jsme neměli do velké míry zajištěn. Vy jste nyní před pár dny měli poměrně veliké zviditelnění týmu, i když takové nečekané vám vlastně ukradli auto, ale v podstatě se podařilo během pár hodin ho vypátrat a najít a vše je v pořádku, už asi je připravené na start. No, tak na jedné straně nepříjemná událost, na druhé straně úžasná věc, protože nám odcizili v nepříjemném termínu auto a nepříjemném v tom, že za chviličku to auto vlastně odjíždí do Lávru, jak jsem o tom hovořil, a odjíždí na Dakar, odplouvá na Dakar. Chtěl bych poděkovat televizi, kde bylo odprezentováno ta nešťastná událost, která se nám stala, a hned přišla reakce s výzvou o tom, ať nám lidé s tím pomůžou, a i hned přišla reakce a prakticky do hodiny po odvysílání toho, že nám odcizili ten dakarský speciál. A jsme ten dakarský speciál našli na základě podnětu vlastně lidí, kteří na to upozornili, kde to auto je. A hned druhý den jsme auto měli zpátky, takže v nešťastné situaci jsme měli obrovské štěstí. Dakarský speciál už je skutečně hotový, teď už probíhají finální úpravy jako polepení toho auta a vlastně finální příprava s tím, že to auto 18. odjíždí do Francie, do Lávru. Zjistili jste, těm zlodějům zřejmě nešlo až tak úplně o to auto, oni ho potřebovali jenom, aby se někam odvezli. Tak já nechci spekulovat, celá ta záležitost je v šetření policie a nechci spekulovat, co bylo motivem k tomu, že to auto prostě z té dílny, kde se připravovalo, zmizlo, jestli to bylo skutečně jenom transportní vozidlo nebo předmětem zájmu bylo to vozidlo a potom se ti zloději polekali. Netuším, co bylo skutečným motivem, nicméně pro nás je důležité to, že to auto máme zpátky a že to auto může absolvovat Dakar a může nám pomáhat jako to zajišťovací auto, které nám zajišťuje servis kolem vlastně těch velkých nákladních aut. Ještě na závěr, zmínil si 5 kamionů, to bude vyžadovat asi hromadu mechaniků, takže mnoho desítek lidí za jeden tým. No dneska už nás je přes 50. Takže ten tým je skutečně obrovský, jenom ten tým, který se týká bezprostředně těch třech aut, tak je 42, to jsou kmenoví lidé, vlastně naši a ti externí, o kterých se bavíme, čili dostaneme se někdy k 55 lidem a ten tým je skutečně obrovský a velký. Mnoho zdaru. Děkuju moc, budeme to potřebovat, fanděte nám, díky.